další hubička. A další. A tady máme borůvky. Samý potřebáci. Malinká. A trochu na posilněnou. A další. A další. A další. A co pak to máme tady? A ten je sežraný. Máme jednu. A druhou. A třetí. Už se nám to pěkně zaplňuje. A jedna malinká. Další malinká. Našel jsem místečko. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. A ještě jednu jsem našel. Pět. Šest. Sedm. Osm. Malinká. Devět. Co pak tu tady máme? Jednu takovou velikánskou houbu. Wow, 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 wow. Jupí. Jedna velikánská do košíku. Další houbička. A další. A další velká. A jedna. Dva. Tři. Místečko. Jeden. Dva. Mě ulomila hlavička. Tři. Čtyři. Pět. A šest. Máme jednu speciální houbu. I s borůvkou. Tak dáme sem. Toto je moje poslední dnešní úlek. Pěkný. Tak zřejmě poslední houba dnešního ulovku. Skoro vrchovatý koš. A toto je naše idylka. Tamhle je náš domeček. Schovaný. A tady pro mě už jde maně.
moje milovaná Zdeníčka.